Já teď ale na sedám jako spolujezdec. Ano, ale teďka dám na to prostřední, jo. Do prostřední, jo. To je tamhle to. Ty vole. A jo, to je bahno. No já už víc vodní zasranej bych nemůžu. Ještě já odmávám, že je člověk na hlavu, pozor na záda. Budete stát ve věži, jo, jo, držte se pořádně. Ten, kdo bude stát vzadu. Graf je nejlepší stav. Koupněte si... Svěci věže, ne? No, jako veletel vozu. Fakt. Takže si počkejte, já vám pak řeknu, kam to bude, jo. Ty nemáš žádný vojenský cajk, kurve. Ne, v pohodě, ne, fotograf má ještě jiný místo. Jestli chcete hezký fotky, tak ho necháme jako veletele vozu, to je za řidičem teda, jo. Dobrý, takže spolu jízda může dovnitř. Pohodě. Pozor na hlavu. Dovnitř a stopnout. Buď můžete dovnitř, to bylo za takovou sekci, ale tam to může necháme na fotografa. Ty vole. Pojď bokínkem nahoru. Budeš se tam sám. Jo. Dobrý, jo. Otočit obráceně, jo. Ty vole, nebo obrácený. Já si sednu vedle vás, na tamtí. Vedle řidičku. Tak pozdě. Já mám vlastně dva pro sebe, takže já se můžu přesunout. Já tam jdu dozadu, aby tady jste měli dost místa na to. No, já se když jste na to. Ne, ale buď tady blízko, jak to, ať se můžem střídat. Jo, tak jo. Vy jste měli příkazem tady zůstat. Yeah.
kosky. To je to já. Thank you.
zvenku, jak to jede. Já bych taky chtěla takovou hračku. Jo. Zasvěděl. Úžasný.